Vidíte tu krásu za mnou? Nacházíme se na historicky významném a určitě nádherném místě Růžové zahradě u Konopišského zámku. Znám střední Čechy, bývala jsem středočeský zastupitel i jako občan jsem spoustu historických památek objela. Znám je a vím, v jakém katastrofálním stavu se spousta z nich nachází. Pokud zajistíme to, že se přestane rozkládat náš společný majetek, určitě zůstanou peníze na to, abychom je i opravili, protože přestože mnoho z nich je v soukromých rukách, majitelé nemůžou mít peníze na to, aby vyhověli všem nárokům, které jsou spjaty s rekonstrukcí těchto historických památek. Měli bychom na tyto místa brát i naše děti, aby si uvědomili, jak moc historicky významné to místa jsou a jak bohatou a úžasnou historii Čechy za sebou mají. Měli bychom v nich pěstovat to, že být Čech je velká čest a já jsem na to hrdá, že jsem Češka. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.